Máme hezky nějakých krásných 8:30 ráno. Vstávali jsme hezky v 6. A před náma je výlet do hezké krajiny. A to je Řecko. Klasicky nejsem vůbec zabalený tak, jak bych chtěl. Kdybych mohl, tak si vezmu dalších 10 věcí navíc. Ale to bohužel nepůjde. Tak musíme jet tak, jak jsme. Snad to nějak přežijeme a uvidíme, až tam budeme za chvilku v Brně. Pojedeme z Brna autobusem do Vídně a potom z Vídně poletíme letadílkem. Je to zábava. Someone I can't call my own. One day I'll wake up and realize I've wasted my time on you. Oh, one day I know I will find a guy who loves me like I love you. One day. Tak, hezky v Brně a jdeme na autobus. Vidíme se asi do letiště nebo v autobuse. Uvidíme. Když pominu, že nás málem zadrželi kvůli tomu, že tam měl moc likvidu do vapa. Jasně. Už točíš vlogísek? Vlogísek. Řekni, jak to bylo záživný, že tam zachyty. Ano, Jirka musel normálně ze svého batohu vytáhnout pouta, všechny lubrky, ano, lubrikační gely a vibrátory, všechno tam má, takže to bylo naštěstí mu to prošlo. Ale příště už ne. Musíš všechno vypoužít teďka. Aby si tady všichni užili přece, ne? No tak. Kamarád myslí na ostatní. Máš se? Mám se dobře. To vínko je docela dobrý, nějaké australské. No. To jsem musel dlouho letět. Vypadá ta stanička celkem špinavě. To tam neměli v tom actionu? To je chci? To je dobrý, to je fakt úplně dobrý. To se mi líbí. Že jo? Na zdrowie, Marszał Malinowski, Braszula. Na zdrowie. Pojechali. No tady na to Řecko. Kdo tam seděl vedle tebe? Nevím. Nepamatuješ si to? To jsem nikdy nebyl sama. Jo, to je jo. Jirko, řekni něco do toho.
Ty bys měl taky natáčet vlogisky. No jasně. Co s tím budu dělat? Kiki. Jak se podíval? Kiki. Hello, zdravíme z dovolené, kde se zase opět bude dnes a denně řešit Kiki. A bude se mlátit Jirka. Ano, Že jo. useknu mu hlavu. A někdo jiný tady spíš není, ale v pořádku, jako jestli chceš zmínit tohle téma. Machinace do masa. Proč se ptáš? Aha. To nebude jenom tak. Aha. Otázka. Jirka má rád do masa. Tak. Masa do masa chystečný. Co je? A jak pak poznáš, že jsi z České republiky? Ano, Ano. prostě jako... Chceš nafasovat jídlo, kde všude můžeš. Ještě, že máme nafasováno z domu Velebnosti. Ano. Správně. Kdo? A jestli tu mořskou potvoru strčíš do huby, tak už ti do smrti nedám pusu. No, po naší zábavě, vole. V lounge běháme teďka na letišti. Na letišti. Letadlo. V 5 panácích. Další milion věcí. Dolů? Jo. Zjistíme brzo. A urve ti to hlavu. Urve nám to hlavu? Urve nám to hlavu v 11 000. Ty vole, pro Laudu bych to neudělal. No, tak jakože pro Laudu zrovna ne, protože Airbus A320 společnosti Lauda, to je velmi slabá společnost. Fuj, vypadá kamo ruskně. Ano, 6. No ne. Kde seš? Kde sedíš? 13D, E. A ty? 13 F. To je vepředu. 2E. Lauda. Jedu dom. Ano. Jedu dom. Jo? Mám voňavku. Tady se, kurva. Já nevím, ty... Co všechno můžeš ty? Akvadižo? Já jsem ti Hej, říkal, ty jsi sotva vylezl z letadla, už děláš bordel, kurva. Popcorn. Guess what I mean? Popcorn! Já tak Ale nikam to nepustíme. děláš prdel, když to je trapná jak svině, jako. Sotva vylez z Já jsem ti říkal, letadla, nepojedu tady, nebo tady sotva řešit vylezl z pičoviny. letadla, už řve, chápeš? Nešaj na mě. Nemůžeš. Nemůžeš. To nechápu. Pojďme si jazyček. Jo, já Zkus to. chceš? On vylezl z letadla a že, tak já letím domů. Že jo, zítra máš jít na letadlo. Šlapte na zem, už jsem to byl. Takže surprise před letištěm někde 50 metrů. Už tam máme auto? No, už tam stojí, už tam čekají se nad cedulama Lukáš Vaculík a Daniel Matute Pornocasting Pornhub. Jo! A Martin Řeha bude svítit a pak udělá králíka. Auto samo radostí vyteklo. Jo, auto samohraností vytekl olej. Ach bože, vole. Tak kameru bychom měli. Kameru máme, všechno v pohodě. Proč? Já jako... Ale kurva, dítě ani... Čiže jak malí děti. Tak, vole, Co? ty vole, tady... Na nějaký třepání, já se taky třepu, no. Já se taky třepu. Jo. Ježíš, to byla nejlepší koupě, co jsem kdy měl. Ale je tam napsaný jakože poskytovatel surprise, jo? Tak jako nevím, jestli to bude surprise nebo něco jiného. Já musím ještě rozkliknout ten poukaz.
Jak to vypadá, není to tohle? Že tohle to bylo naše auto. No, 50 metrů, to máš někde tam. Je 50 metrů. Můj byl transferet tomu do naše té, 700 metrů shuttle bus. Ještě shuttle bus? Jo. Váží na 50 metrů na parkoviště a tam bude shuttle bus. Který tě popraví? Dopraví k autu. Auto. Tak jdeme na Hezký auto. Interfernoty. To je Volkswagen Up. Up. A není tam to? Není tam numero? Ne. Jo, počkej, to tady bude. Nebo skopíruj tu adresu, takhle. Hele, tak tady je parkoviště a tady bude shuttle bus. Není to tam ten Union vzadu? Tam. Možná. Kolik máš místa na telefonu? Hodně, 256 GB. Píš. Tárka už plní recepta. Když ti to dojde, ta paměť? Pravděpodobně na konci dnešního tripu. Je tak. No nevím. Já vím spoustu věcí. Počkej, tohle je nějaký SK. Hele, prej to je takhle, jako by tam někam nahoru, Tak, od toho trošičku doleva. Tak asi jdi nahoru, ne? A tam to uvidíme. Tamhle vidím sur, co si? Je to surprise? Nevím, jestli tam bylo plíce. A viděl jsem tam jenom sur. No, tak to je jenom sur. Kde to je? Ježiš. Teďka tady budem 10 milionů let hledat car rent. To je Sunny. Vole. Magic Tours, tak to nic. Počkej, ale my tady Musíš to jsme nějak... pošefit. Dívej se, tady je surprise shuttle bus. Díra. Našli jsme surprise. A je tam druhý řidič zdarma, jako. Takže hezky. Dobré, tak jedem. To je pak z nějakého hajstu. Kam nás odveze, to nevíme. Možná přijdeme o orgány. Možná jen jaké přibydou. Máš dost? Nevím. Co já vím, třeba bys nějaké šikly ještě. Ježiši. Druhý mozek. Tady se někdo snaží být vtipnej. Budeš mít pozitivní myšlenky, jinak budeš hořký. Já mám pozitivní myšlenky. Prej. Když budeš myslet na to, že ti dobrou orgány, tak budeš hořký. Je tak. Já nechci být hořkej. Právě. Postřeh holejma rukama tě nezachrání, už máš na kárku, nezachrání, už seš na zádech, je to za náma, ty čteš poslední stránku, za náma, na zádech, za náma, už máš na kárku, mezi náma, mi taky došel dech. Tour de Dome. Že jo? Tour de Dome. Tour de Dome.
Tady zajímavé. Tady můžete, když je povídají, tam je. Tak, a nedostaneme se dovnitř už nikdy. Na co? On to věděl, řekl on to je normální v Rusku. To je všude. Ne, my jdeme dál. Tam byl jeden, on chtěl pokaždé Jo, no, 20 nebo 2000 rublů. To jsme vlastně udělali. A měl 20 dolarů. A kamže jdeme? A ten je kde? Tady nějakýma temnýma uličkama zvedeš. Ježiš. Ale to světlo je mega dobré. Ty jsi tak úplně zahleděné do té cesty prostě. Víš, jako, prostě máš si... Ano. Ježíš, tady to je husté. Hobby. A mají otevřeno vůbec? Jo, tak jestli tam dojdeme a nebude otevřeno, tak tě trefím. Ne. Ježiši. To je prostě úplně geniální. Nechceš to dát sem a ono nás to bude snímat? Ježiši, ne. Až ty přížrádla, aby nás To tam hrozně bude srát. Ty lidi. Jo, můžeš ukázat. Thank you. Taky fix. Já sice jsem si nedal, ale ochutnám od vás. E-mail? Tak naše natáčení žrádle je klasický. To si mimo záběr. Jsem. Skáčku s kyčku. To je to nálko pivo, ne? Jsme si Ne, neťukli. to je... Aha. To je alko. Můžu ochutnat? Jo, toto. To potom taky. A to taky. Jenom potom ruský likvid. To se taky za. Zahraničí. Není vůbec špatné, ale jako určitě. To je ruský likvid? Ne, to je energeťáko z Kamínka. To je řečtina, to je taky jazyk jak prostě. Takže jo. Já tom Luku, že kdybych tam byl s vámi, tak bych jenom nadával. Že? I kdybych tam byl s vámi v tom Rusku, že bych jenom nadával. A nebo mu nefungovala karta, tak on přilož svoji. Já jsem ji přiložil, dal jsem jako, že jsem prošel, prostě otočil jsem ten turniket. Pak jsem to přiložil znovu a už nás to nepustilo. A on potom na tu bábu, jestli nás pustí a ona, a jak vás mám jako pustit? Úplně takže jako nafučená. No. Říkám, to jsou ti Rusáci. Jsi překvapená? A počkej, co to je? Plastové brčko. To není brčko, to je takové, To je brčičko. no, to je pro miminka. No tak, já myslím, že tam se moc jako přivětí vlastně nevíš. No tak to je normální, tak to spíš každá ne- země to má jinak, že? To spíš na Havaji. Ale ne, ta baba prostě v té šašlíkárně, ona úplně, že ji obtěžovalo, že jsme si tam přišli objednat, ale taková prostě taková mladá, taková v pohodě, jo. A Potom ještě taková, úplně, jestli všechno, úplně teď to řekl takovým tónem, no. tak úplně nasrán, úplně. Já? No tak už vlastně na dost, a to tam přišli za chvilku, no. Ještě že já neumím rusky, ale Lukáš by musel překládat. Se ti kurva nelíbí, že to robíš, tak se sebere, běž do píče, no, tak. Běž kouřit čuráky. Ano,
To je názor. Nelíbí si tím makat, tak běž makat. To moc není třeba. V Thajsku toho, tam jsou přivěchtiví celkem. Z toho mají prachy, že? Jo. Myslím, že na Havaji tam úplně jsou. Já myslím, To jsou pozitivní. že oni tam vlastně nejsou zvyklí tak na turisty, jako Rusáci jsou zvyklí na takový Dobře. přístup, že? Ale My jsme tam byli z Evropy asi jediní možná. I kdyby přišli jako to, že Rusové, tak jsem tohle jako stejně. Teď jsi měl Rusáky ve vlaku. Jako, to To zvláštní. byli to Rusaci? Jo. Tam byli jako další turisti, ale to oni byli tací ti Borec, šikmoci já tam jsem z střední Já Asie jsem mu takhle. jako říkal něco a on že yeah, I know, I'm from Russia. Jsem mu říkal, myslím, že jak je, že maďarsky vůbec nerozumím, že maďarština je úplně jinačí a že třeba polštině rozumím. A toto. A já jsem mu to vysvětlil, že jsou stejný ty kmeny a on že řekl, že z Ruska, že to chápe. A nerozuměl mi nic. Jenom chodil vždycky na každý stanici kouřit ven z vlaku. To je jak stydný. Co záleží, jako to má, no, jestli je z Ruska. Na těch přechodových zastávkách máš třeba 5 minut. A Tam se čeká na všechno, takže tam to je v pohoda. Záleží, jestli je z Ruska. Najedený? Ano, jsem najezený, ale ještě by se klidně 2 do mě vlezli. Jako do pusy. To je na ty šachlíky, no. Zařídíme. Pane bože. máme tady 3, takže Oh. ty jsi říkal, že jsem v řádu zlatých kočiček. Co se tady děje? Kotička. Zlatý kotík. Kůvatík. Ježiš. Ta baterka všechno zachraňuje. Svítilna. Tak co jiného by to bylo? Zasvítí. A svítí. Plní svůj účel. Úděl. Dělá to, co má. Já jsem plný k prasknutí. Jo, jsi naplněný. Já nechápu, jak ty můžeš ještě víc chtít. Extrém. Mně to bohatě stačilo. Víc už nepotřebuju. Ano, že? Výdatná řecká strava. To jo. Tak jdem spát, co? Už to nedávám. Řekni mi, co je jiný, jak v kleci máš se. Pro nevinný noci dlouhý jsou plný touhy a lásky nás třídí.